Před začátkem videa bych vás chtěl poprosit, abyste šli na stránku Srdce s láskou darované a hlasovali pro školní družinu Červenásci a pro jejich psí pamlsky. Alespoň budete mít dobrý pocit, že jste vykonal někomu dobrý skutek. Hlasujte zde do 15. března 2019. Stránku máte dole v popisku. Za každý hlas budeme velmi rádi. Teď ale zpátky k videu. Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Je tu ta slibovaná druhá část o roce 2018 za 20 lajků. Vypadá to, že máte o to zájem, takže můžeme se do toho pustit a užijte si video. Takže, co se dalšího stalo v roce 2018? března. Uhynul poslední samec severního poddruhu nosorožce tuponosého v Súdánu. 23. březen. V Carcassonne a Triebesu na jihu Francie 25-letý Redouane Lagdim zabil 5 lidí, včetně sebe a četníka, který se nabídl za rukojmího, a 15 lidí zranil. 25. březen. Nejméně 64 mrtvých se vyžádal požár nákupního centra v sibirském městě Kamerovo. 11. dubna. Havarovalo alžírské vojenské letadlo Ilyushin Il-76 těsně po startu u alžírského města Boufarik. Zahynulo 257 lidí. Je to nejsmrtelnější letecká havárie v roce 2018. 13. červenec. Před pákistánskými všeobecnými volbami se uskutečnily dvě bombové útoky na předvolebních shromážděních v Mustangu a Banu. Vyžádal si 159 obětí a přes 200 zraněných. Jedná se o jeden z nejhorších teroristických útoků v Pákistánu a asi za nejsmrtelnější útok 2018. 24. července si extrémní požáry v Řecku vyžádali nejméně 74 obětí a více než 150 zraněných osob. V okolí Athén bylo evakuováno z domovů stovky lidí. 5. srpna v afgánském městě Čárikár se odehrál sebevražedný bombový útok, který zabil 3 české vojáky a další 3, 2 afgánské a 1 amerického zranil. 14. srpna se v italském Janově zřítila část dálničního mostu Ponte Morandi. Bylo potvrzeno 42 obětí. 28. září. Velké zemětřesení v Indonésii na ostrově Sulawesi o síle 7,5 stupně Richterovy škály. K tomu se ještě přidala 7 až 15 metrů vysoká vlna tsunami. Tohle všechno si vyžádalo přes 2000 mrtvých, přes 4000 zraněných a tisíce zničených budov. Jedná se o nejsmrtelnější zemětřesení na světě od roku 2015, v Indonésii od roku 2006 a asi nejhorší katastrofu 2018. 8. listopadu postihl lesní požár Butte County v severní Kalifornii. Vyžádal si nejméně 85 obětí. Jedná se o nejhorší požár Kalifornie a 6. nejhorší požár v USA. Nyní se přesuňme do Česka. 20. prosince vybuchl metan v dole ČSM ve Stanově na Karvinsku a vyžádal si 13 mrtvých, 1 Čech a 12 Poláků a 10 zraněných horníků. 23. prosince, opět Indonésie. Tentokrát to byla tsunami v Sundském průlivu, která přinesla přes 400 mrtvých, přes 14 000 zraněných a zničila stovky budov. A co tentokrát tsunami způsobilo? Ne, tentokrát žádné zemětřesení, ale způsobila to sopka Krakatoa, která se opět probudila a měla třeba na svědomí v roce 1883 jeden z největších výbuchů v historii. Hned 5. ledna odešel ve věku 73 let slovenský herec Marián Labuda, který se nejvíc proslavil ve filmu Vesničko má středisková, kde si zahrál pana Pávka. Zemřel také 21. února Billy Graham, americký baptistický evangelický kazatel ve věku 99 let. Možná vám to jméno nic nepřipomíná, ale tato osobnost byla z oboru náboženství velmi významná. Je často označován za jedno z nejvlivnějších protestantských kazatelů 20. století. Byl i duchovním rádcem řady amerických prezidentů. Proslavil se i svými cestami po světě, kázal dokonce i v Československu. Po něm následoval 14. března jeden z nejvýznamnějších vědců vůbec, Stephen Hawking. Z
zabýval se fungováním vesmíru, kvantovou gravitací, obecnou teorií relativity nebo teoretickou fyzikou. Například řekl, že černé díry nejsou tak černé, ale vyzařují záření, později po něm pojmenované Hawkingovo záření. Proslavil se ale i mnoha dalšími teoriemi o fungování a původu vesmíru. Byl také známý svou nemocí ALS, díky které ochrnul a mluvil pouze přes speciální počítač. I když mu lékaři předpovídali pár let života, nakonec se dožil pěkných 76 let. 13. dubna nás opustil i Miloš Forman ve věku 86 let. Byl to významný český režisér, který se hlavně proslavil v zahraničí. Proslavil se třeba filmy Před nad kukačím hnízdem nebo Amadeus. Byl držitel celkem 3 Oscarů. 20. duben. Zemřel Tim Bergling, známý spíše jako Avicii. Proslavil se jako švédský DJ, remixér a hudební producent. Známe jsou třeba jeho songy Wake Me Up nebo také Levels. Zemřel v Maskatu v Ománu, když spáchal sebevraždu. Úmyslně se pořezal skleněným střepem a v důsledku vykrvácení zemřel ve věku 28 let. 21. dubna také zemřela nejstarší žijící žena světa, Nabi Tadžimová. Tato japonská žena byla posledním člověkem, který se narodil v 19. století, konkrétně roku 1900, který se dožila 117 let. Pro srovnání, nejstarší žena i člověk všech dob, Jane Kalmentová, se dožila 122 let. Zemřel také Stefan Karl Stefansson. Možná toto jméno také neznáte, ale pokud řeknu, že hrál roli Robbieho Rottena v dětském seriále Lazy Town, už se vám něco vybaví. A pokud ještě zmíním, že z tohoto seriálu pochází song We Are Number One, už na 100% budete vidět, o co jde. Byla u něj zjištěna rakovina žlučovodů a později na ní 21. srpna 2018 ve věku 43 let zemřel. Bude nám chybět i komiksový superhrdina Stan Lee, vedoucí tvůrce komiksového vydavatelství Marvel a také tvůrce mnoha významných marvelovských postav. Spider-Man, Iron Man, Hulk, Thor a mnoho dalších. Zemřel 12. listopadu 2018 ve věku 95 let na zápal plic. 26. listopad. Na ALS ve věku 57 let zemřel Steven Hillenburg. Americký kreslíř, animátor, mořský biolog a hlavně tvůrce animovaného seriálu SpongeBob v kalhotách. 30. listopad. Zemřel ve věku 94 let 41. prezident USA George Bush starší. Za jeho vlády proběhla americká invaze do Panamy, rozpadl se Sovětský svaz nebo se válčilo v Perském zálivu. A nakonec 18. prosince zemřela česká herečka Jana Štěpánková, která třeba hrála v seriálu Nemocnice na kraji města jako doktorka Dana Králová. Zemřela na těžký zápal plic ve věku 84 let. Tito lidé, kteří v minulém roce zemřeli, nám budou chybět, ale navždy zůstanou v našich srdcích a ve výtvorech, které stvořili. A nakonec události, které jsem nezařadil ani do jedné kategorie. 23. dubna. Ostatky kardinála Josefa Berana byly převezeny z chrámu svatého Petra ve Vatikánu a uloženy v sarkofágu v kapli svaté Anežky v katedrále svatého Víta. Stal se tak prvním a zatím jediným Čechem, kterému se té pocty dostalo. Zrovna v ten stejný den se narodil už pátý následník britského trůnu, princ Louis Cambridge, třetí dítě prince Williama a Catherine vévodkyni z Cambridge. 25. května v Evropské unii vstoupilo v platnost obecné nařízení o ochraně osobních údajů, zkráceně GDPR, které má zvýšit ochranu našich osobních údajů. To je sice fajn, ale nevýhodou pro firmy, které se GDPR musely podřídit. Nevýhodou pro firmy bylo vyšší finanční zatížení při pořizování různých zabezpečovacích softwarů.
Mnoho firem, které nabízelo komplexní poradenství v tomto oboru, se na tomto programu zbytečně obohatilo a na firmách spíše parazitovalo. K tomu přispělo mnoho nesprávných a zavádějících informací šířených v médiích. 19. května. Šestý následník britského trůnu, princ Harry, si za ženu vzal bývalou americkou herečku Meghan Markle. Živý přenos sledovali asi stovky milionů diváků. 23. červen. Na severu Thajska se 13 chlapců z fotbalového týmu Divočáci, včetně trenéra, vydalo na výlet do jeskynního komplexu Tam Luang Nang Non, neboli Velká jeskyně spící paní. Avšak kvůli monzumovým dešťům byli nuceni ustupovat čím dál více do nitra jeskyně a voda tím tak zablokovala ústupovou cestu. Tak začalo pro ně extrémních 18 dnů uvnitř jeskyně. Při čekání na záchranu byli v naprosté tmě, pouze se svačinami na jednodenní výlet, v lehkém letním výletním oblečení a bez přikrývek. Jak to bylo dál, se dozvíte za chvilku. 24. června. Saúdsko-arabská vláda povolila ženám řídit auta. Nábožensky konzervativní absolutní monarchie byla poslední zemí na světě, kde ženy nesměly usednout za volant. Ale drama v Thajsku pokračuje. 2. července byla nalezena skupinka 13 chlapců, živých a zdravých, asi 4 km odstupu do jeskyně. Pak ve dnech 8. až 10. července byli všichni účastníci výpravy z jeskyně postupně vyvedeni potápěči. 8 chlapců bylo v pořádku, část zraněných však musela bojovat s plicní infekcí a nízkou tělesnou teplotou. Jednalo se zřejmě o největší operaci svého druhu v historii. Do záchranné akce se zapojil celý svět. Jeden záchranář však obětoval svůj život, když během zpáteční cesty mu došla zásoba kyslíků a on ztratil vědomí. 28. října jsme si připomněli 100 let od vzniku Československa. Kromě otevření Národního muzea jsme také mohli být svědky největší vojenské přehlídky v historii Česka. Slavilo se nejen v Praze, ale i v dalších koutech Česka a dokonce proběhlo několik akcí i ve světě. 3. listopad. Oslavili jsme už jeden rok na YouTube s kanálem Quidulent.cz. Zajímavé je, že předtím 30. října jsme přesáhli obrovské hranice 500 odběrů. Opravdu ještě jednou děkuji za podporu, kterou jste mi dali minulý rok. Bez vás by tento kanál neexistoval. Více se dozvíte ve videu Jeden rok na YouTube s Quidulentem. A ještě malá vsuvka k roku 2018. Minulý rok byl v Česku nejteplejší od roku 1961. Průměrná teplota byla 9,6 stupně Celsia, tedy o 1,7 stupně vyšší než je normál. V Evropě byl také nejteplejší, o 1,83 stupně Celsia výš a ve světě byl čtvrtý nejteplejší. A video bych zakončil asi jednou z nejprestižnějších cen na světě, Nobelovou cenou. Nobelovu cenu za chemii v tomto roce získala Američanka Frances H. Arnoldová za novou metodu řízené evoluce enzymů a dvojice George Pearson Smith z USA a Gregor Pearson Winter z Velké Británie, taktéž za urychlení evolučního procesu enzymů a jejich využití k vývoji nových chemikálií a léčiv. Za ekonomii získali Američané William Nordhaus za výzkum vztahu mezi ekonomikou a klimatickými změnami a Paul Romer za výzkum interakce mezi ekonomikou a technologickými inovacemi. Za literaturu kupodivu tento rok udělována nebyla kvůli skandálům kolem sexuálního obtěžování a vyzrazování jmen kandidátů. Je to poprvé od válečného stavu roku 1943. Za fyziku získal Arthur Ashkin z USA za vynález optické pinzety, která umí uchopit tak droboučké objekty, jako jsou částice, atomy, viry nebo jiné druhy živých buněk. Cenu získali také Gerard Morrow z Francie s Donou Stricklandovou z Kanady za špičkové chirurgické přístroje, které pomocí laserových paprsků operují lidské oči. Zajímavostí u této kategorie je, že tu máme třetí ženskou držitelku Nobelovy ceny za fyziku, což je Donna Stricklandová po 55 letech. A v poslední řadě je to nejstarší laureát, Arthur Ashkin, kterému bylo při udělování ceny 96 let.
V lékařství získali Nobelovku James P. Ellison z USA a Tasuku Honcho z Japonska za vývoj speciální imunologické léčby rakoviny. A poslední Nobelovka je za mír. Tu získali Denis Mukwege z Demokratické republiky Kongo za boj proti sexuálnímu násilí ve válkou zmítaném Kongu a Nadia Murad z Iráku také za boj proti sexuálnímu násilí v Sýrii. Avšak buďme rádi, že cenu získali právě oni, protože na seznamu kandidátů byl dokonce Donald Trump nebo Kim Jong-un. Ještě jednou bych vás chtěl poprosit, abyste hlasovali pro školní družinu Červenásci a pro jejich psí pamlsky. Odkaz na stránku máte v popisku. Za každý hlas děkujeme. A toto je konec dnešního videa. V dnešním videu jsme si shrnuli, co se odehrálo v roce 2018. Potkali nás dobré, ale i ty špatné věci. Jsem zvědavý, co nám přinese rok 2019 a doufám, že bude pro svět lepší. Ale hlavně, ať se ve zdraví a štěstí dožijeme i toho dalšího. Děkuji za shlédnutí tohoto videa. Určitě se můžete podívat i na rok 2017. Budu rád, když mě podpoříte a u dalšího videa ahoj!